Přivítat na starém kravíně. Přijďte se podívat na staré exponáty hraček, starou kuchyni, starou ložnici. Rádi vás zde přivítáme kteroukoliv hodinu a denní dobu. Rok, začátkem prázdnin se tady sjede zhruba 20 umělců, kteří dělají sochy ze dřeva, plus doprovodný program jako kováři, tkalci, pletení korálků, košťata se tady dělají po staru, no starý krkonošský tradice. Dál tady si můžou lidi zkusit tkát nebo točit na kruhu. A i u mě si můžou zkusit udělat nějaký náušničky z korálku. No a ještě si můžou vlastně vyrábět z hlíny a ty výrobky potom si můžou vyzvednout třeba příští rok, nebo když mají možnost, tak v domě dětí. Za celou tu dobu se nám tady vystřídalo asi 17 sochařů, kteří nám udržují stálou přízeň, a za tu dobu vzniklo asi 100 soch. Sochy jsou rozmístěny po Františkově, potom jsou věnovány Rokytnici nad Jizerou a dneska už sochy prodáváme i dále. Třeba nejdále se je umístěná socha v Liberci. Potom je doprovodný program kulturní, kde hrajou kapely. Měli jsme zde divadla, třeba nejznámější jsou Buchty a Loutky, který velice obstál, kapely, country kapely, a každý ročník máme dechovou kapelu, aby jsme taky obšťastnili tu nejstarší generaci.